Velšský Cardiff hostí závěrečnou soutěž letošní sezóny mistrovství světa v rally. Mistrovské tituly už sice patří Sebastianu Loebovi a Citroenu. Na krásných, ale náročných tratích ve velšských lesích přesto bude stále o co bojovat. O titul vicemistra si to mezi sebou rozdají Sebastian Ogier, Jari Matti-Latvala a Petter Solberg. Jak jejich souboj dopadne, sledujte v sestřizích jednotlivých etap britské rally na programu Sport 5.